Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector a vítejte u představení akce Mikulářská nadílka. Čeho se akce týká, si řekneme v dnešním videu. Čekají nás aukce, slevy, videa, soutěž o box, poštovné zdarma. Je toho opravdu dost, ale pěkně po pořádku. Začneme zajímavými aukcemi. Jak už jste mohli na našem webu absolutcardcollector.cz číst, je tam článek popisující celou tuto akci a budeme vystavovat zajímavé aukce, kde nejzajímavější kartou je podepsaný Jaromír Jágr v limitu 4 z 5 a je to ze série Gamers. A je to vlastně plastová karta v tomhle magnetickém obalu a jejich vyrobených pouze 5. Tohle je 4 z 5, takže tenhle podpis je hlavním nákladem aukcí, která ten začíná dnes na 5 korunách. Už od 5 korun můžete přihazovat na tuto kartu. Velice lákavý podpis Jaromíra Jágra. Dále pro fanšmejkry z 90, tak tu máme velice oblíbenou sérii Paralek a to je vlastně Flare Ultra 95-96 Gold Medailon, kdy máme asi 100 různých karet a vlastně už jsem ukázal tady Vingrecký, Jaromír Jágr, třeba Trevor Kidd a Rále. Takže všechny tyto karty, které máme, původně jsem je odkládal na oslavu 2000 uživatelů, nicméně tento milník byl rychlejší, než jsem čekal, takže jsem ty karty zařadil do téhle mikulářské akce. Je to vlastně reakce na to, že všude bývá Black Friday. My jsme nechtěli dělat to, co ostatní, navíc těch Black Friday je tolik, že člověk nestíhá se v tom orientovat, tak jsme to posunuli a dali jsme to na Mikuláše a je to akce, kterou bychom chtěli pořádat a tradičně každý rok. Navíc to máme naplánované tak, že karty stihnete mít doma, pokud vlastně si budete účastnit aukcí. A co tam bude dále za karty? Již včera odstartovala aukce třeba téhle zajímavé karty. A to je Milan Hnilička v dresu Los Angeles Kings na Pacific Complete. Je to taková nenápadná karta, nicméně je o ní velký zájem a už teď se můžete podívat, jak se jí daří v aukci u nás na webu. A pak nějaké další perličky, třeba tyhle Pinnacle Insight Stoppers, jsou takové zajímavé inzerty. A na tom mám Vanisbruka, Haška a podobně. A už jsme mohli v nějakém showtelu vidět i tyhle pěkné dresíky, to je Upper Deck Mini Collection, to byly balíčky, kde se dali vytáhnout tyhle dresy spolu s kartami, byly vlastně zabalené jenom v takových sáčcích. Takže těchto dresů tam máme spousty a ty dáme taky do aukcí postupně tento týden. Dále každý den budeme vystavovat jednu kartu z těch dražších u nás na webu do akce, nebo dáme na ní vlastně větší slevu a tou první bude tenhle Cole Caulfield, jeho Young Guns ze Series 1-22. Má malinké poškození, takhle jsme ji vytáhli, všechno je to nafocené a popsáno u karty na webu. Myslím si, že ji máme za 1800, nicméně už se prodává za více, kolem 80 až 100 dolarů. Takže si mrkněte na web, vždycky každý den zveřejníme jednu kartu takhle v akci s nějakou slevou, vždycky večer. Do druhého dne máte možnost ji získat. Abyste to všechno stihli mít na Vánoce doma a ještě jsme vám to usnadnili, od dnešního dne jsme nastavili poštovné zdarma na objednávky nad 1000 korun. Vše je v systému zavedeno automaticky, takže jakmile budete mít v košíku karty nad 1000 korun, nabídne se vám poštovné zdarma. Platí pro Českou republiku na poštu i zásilkovnu, kde upřednostňujeme zásilkovnu a na Slovensku pouze zásilkovny, bohužel Česká pošta je hodně drahá na Slovensko, když se dá cena psaní, které je jediné, jak se dá vlastně karty poslat tak, aby byly pojištěné. A na Slovensku zásilkovna vystupuje pod jménem Paketa, takže pro naše slovenské uživatele dáváme paketu zdarma. Vždycky si napište do transakce, do jaké zásilkovny chcete poslat. Tohle poštovné bude nastaveno do 19. prosince, kdy je poslední den, kdy můžete vlastně takhle zakoupit karty. 20. prosince potom je poslední náš expediční den, kdy ještě odesíláme tak, aby se pokud možno karty k vám dostaly. A co se týče zásilkovny, máme zkušenost, že většinou do druhého dne karty dorazí, nicméně je možné, že před svátkama bude trošku formou. To nenechávejte na poslední chvíli, nicméně 20. prosince je poslední naše expedice. Abychom vám tyhle nákupy ještě zpříjemnili a ukázali, co všechno se na webu bude ukazovat, již od 1. prosince dáváme každý den video na YouTube,
Většinou to budou showtery, protože tu máme spoustu karet na zpracování a rád bych vám je ukázal. Nicméně to proložím i nějakými dalšími videí a podle možnosti chci přidat minimálně jedenkrát 22 minut a také to 5 karet. Ve všech videích můžete potom soutěžit o box Clear Cut a podle Clear Cut 2021, což je vlastně box, kde je jedna podepsaná karta, podobně jak ten Jager, nicméně se to týká NHL a můžou tam být ta nejlepší možná jména. A je to vlastně box o jedné kartě. Ještě můžete získat i za listopadovou soutěž, kde můžete odpovídat na to na dotazy až do 10. prosince, potom to zpracujeme, vylosujeme vítěze a pošleme mu to tak, aby to měl pod stromečkem. Nicméně v prosinci můžete soutěžit opět o tento box a stačí být odběratelem našeho kanálu, takže nezapomeň dát odběr, ať ti neunikne žádné naše video a můžeš získat co nejvíce hlasů do závěrečného losování. Stačí vždycky odpovědět na můj dotaz, není to žádná vědomostní soutěž, pouze se vás zeptám na váš názor a za ten dotaz získáš jeden hlas, kde potom do toho závěrečného losování, když vlastně odpovíš na všechna prosincová videa až do 4. dne, kde to zakončíme vánočním goldbreakem, tak máš 24 hlasů a v lednu ti potom máš velkou šanci získat tento box. Ještě jsem zmínil vánoční goldbreak, vlastně goldbreak je takový goldbreak pro naše gold uživatele, kteří si platí gold členství a ze všech vybíráme vždycky podle boxu počet uživatelů, kteří získají nějaký náhodný tým. A vánoční goldbreak je speciální v tom, že nevíte, jaký box otevřeme, mám pro vás nachystané malinké překvapení, nečekejte kapy, tak jak někteří z vás typovali, ale je to box, který si často neotevírá. Vrátíme se tedy k dnešní soutěži a můj dotaz zní, která z akcí této mikulářské nadílky se vám líbí nejvíce. Jestli to je poštovné zdarma, zajímavé aukce, slevy na karty, video každý den, nebo třeba ten vánoční goldbreak. To je ode mě vše, mějte se krásně a bohatou nadílku. Ahoj!